Brně, respektive v těsné blízkosti u Brna, se nachází krásný golfový rezort golfového klubu Brno. Ten se skládá ze 3-9 jemkových hřišť a tak nabízí unikátní možnost tyto devítky různě kombinovat. Některé jsou vyloženě snadné, viz moje poslední video o železné devítce. Dnes se podíváme na prostřední, která se jmenuje Kamenná. Hned od první jamky pochopíte, že se jedná o sportovní hřiště té nejvyšší úrovně v republice. Každou jamku popíší, jak by se měla či neměla hrát, jak ze žlutých, tak i bílých odpališť. Jen poznámka, než začnu, bílé jsou zde doporučené od handicapu 11 a nižší. Hráči ze žlutých odpališť by se měli snažit vyhnout se bankru na pravé straně. Ten je 170 metrů daleko, ale je nutné počítat s opravdu velkým převýšením. Na druhou stranu hráči z bílých odpališť se bankru nezaleknou, byť je 195 metrů daleko a naopak by měli mířit na jeho levou hranu. Pro žluté hráče je vyloženě nerozumné se tlačit hned druhou ranou na green. Raf bývá zpravidla vysoký a v poslední zatáčce, neboli jak se na golfu říká do glegu, číhá další bunker. Pro výkonnostní hráče, pakliže se podařil první drive, zbývá do greenu přibližně 200 metrů. Pro žluté hráče zbývá třetí rána přibližně 60 až 70 metrů. Pozor, počítejte stále s převýšením. Sportovní ráz hřiště vám nenechá odedechnout ani na druhé jamce. Hráči ze žlutých by neměli ani na okamžik přemýšlet hrát přes stromy. Zde je strategie jednoznačná. Mířte na levou stranu fairwaye, stačí zahrát 150-metrovou ránu a sklon fairwaye zajistí doběh mezi bankry. Strategie z bílých odpališť je ovšem zcela opačná. Dovolí-li to počasí, je ideální hrát přes mezeru v korunách stromů. Přestřelit tento les vyžaduje 225 metrů dolů z kopce, což výrazně pomáhá. Zde je pohled jen pro ilustraci, pro případ, že první rána nebyla dostatečně dlouhá, pak ve výhledu na green překáží strom. Druhou jamku na Kamenné osobně považuji za nejtěžší z celého hřiště. I po povedené první ráně pořád zbývá necelých 200 metrů do kopce, navíc green je dobře chráněný třemi bankry. Je-li jamka umístěna v levé části greenu, tak pro žluté hráče je téměř nemožné ji atakovat. Konečně první jamka, o které lze říci na Kamenné devítce, že je snadná. Bunker před greenem není překážka ani pro žluté, ani pro výkonnostní hráče. Ze žlutých je potřeba si dát pozor na správné míření. Kameny na odpalištích bývají velmi často umístěny tak, že ukazují na pravý bunker. Výkonnostní hráči si dají pozor na out za greenem, ale to jen v případě, že je jamka umístěna zcela v pravém zadním rohu. Byť to z odpaliště není vidět, green má výrazný sklon. Je toho opravdu hodně, co říci o čtvrté jamce. Zde totiž existuje několik strategií. Záleží na počasí a aktuální výkonnosti hráče. Ta nejsnazší je se vyhnout překážkám. V tomto případě bankru, který je 175 metrů daleko. Tedy zahrát 150 metrů na levý okraj fairwaye a nechat míč doběhnout těsně před onen bankr. Druhá strategie je zahrát mezi bankry, to ale vyžaduje jednak delší a jednak mnohem přesnější ránu. Třetí strategii uvádím jen pro názornost. Zahrát driver přes bankr až dolů na fairway vyžaduje 225 metrů a vítr v zádech. Je zde ale riziko, že míč skončí buď kratší a zůstane v kopci, nebo přeběhne fairway a skončí v lepším případě v rafu a v horším případě až ve vodě. Většina výkonnostních hráčů zvolí onu třetí strategii a zahrají vysoký fade s kontrolovanou vzdáleností. Popravdě by se ale měli rozhodovat dle umístění jamky na greenu. Konkrétně, je-li vpravo před bankrem, pak je těžké ji atakovat ze 150 metrů. Naopak, je-li vlevo uprostřed, tak není zapotřebí riskovat první ranou dopad, kam není vidět. Všeobecně v celém Brně jsou greeny štědře velké, čtvrtá jamka není výjimkou. Vítr je hlavní kritérium pro volbu strategie na páté jamce. Byť se to na první pohled nezdá, tak handicap 2 říká,
že jde o druhou nejtěžší jamku. Kameny na odpališti mají tendenci být pootočený mírně doprava, tedy směrem k lesu. Hráči ze žlutých pak často končí buď v pravém bunkru ve vzdálenosti 190 metrů, nebo v autu, který je těsně za tím, nebo v případě nepovedené rány až v těch stromcích napravo. Kromě toho na hráče číhá malý bunkr vlevo, stejně tak vodní překážka po celé levé straně. Hráči ze žlutých by se měli smířit s tím, že druhou ranou nebudou na greenu. Veškeré tyto překážky výkonnostní hráče z bílých odpališť trápit vůbec nemusí. Vysoké draw do středu fairwaye a na druhou ránu do greenu zbýde méně než 130 metrů. Zde jen pro úplnost třetí rána pro žluté hráče. Až nyní je vidět, jak riskantní by bylo útočit druhou. Vpravo je out a vlevo je vodní překážka. Hrajte rozumně a s rozvahou. To platí i pro šestou jamku. Zde je strategie stejná pro obě kategorie hráčů. Cíl je zahrát takovou ránu, která dopadne na levý okraj fairwaye. Od ní se míč odrazí do ideální polohy, tedy do středu fairwaye. Výkonnostní hráči mají navíc možnost výběru i druhé strategie, tedy bankry přestřelit úplně. Toto zvolí jen v případě nutnosti atakovat jamku, která je blízko k přední hraně. Na šesté jamce se nachází zcela nejtěžší bankr na hřišti. Za všech okolností je zapotřebí se mu vyhnout. A tak jedinou reálnou překážkou je, že pozice vlajky není pro druhou ránu vidět. Volba hole je o to obtížnější. Sedmá jamka vás odmění nejen krásným výhledem, ale možností skórovat. Ano, handicap 18 diktuje strategii. Pro obě kategorie hráčů je zde tedy strategie podobná. Dostat se co nejblíže jamce a zasáhnout pravou stranu fairwaye. I ne zcela povedená rána skončí vždy uprostřed. Zde bych chtěl také zmínit, že každá jamka má svůj plánek poblíž odpaliště. Je to sice drobnost, ale ne každé hřiště to má takto pěkné. Vodní překážka na osmé jamce by neměla činit problém. Je-li vlajka uprostřed greenu, jedná se vlastně o relativně snadnou jamku. Problémy mohou navstat, jen je-li umístěna vpravo vepředu, těsně za bankrem. Zde bychom si mohli připomenout všeobecné pravidlo course managementu. A to říká, je-li jamka vpravo, mířte na střed greenu a hrajte fade. Je-li jamka vlevo, mířte na střed greenu a hrajte draw. Course management je na deváté jamce zcela esenciální. Hráči ze žlutých si často neuvědomují, jak snadná tato jamka může být. Stačí jen zachovat chladnou hlavu a zahrát 3x 147 až 150 metrů. Zatímco výkonnostní hráči se nezaleknou biozóny za pravými bankry, která není z odpaliště vůbec vidět, a naopak budou mířit přes její okraj. Komu se rána nepodaří a v biozóně skončí, tak na něj čeká drop zóna. Takto se nám otevře pohled na fairway a výhled na green těsně za onou biozónou. Té vodní překážce na pravé straně je doopravdy zapotřebí se vyhnout, proto pro žluté strategie třech ran. Zatímco pro výkonnostní hráče atakovat green z 200 metrů by neměl být problém. Kamenná devítka je sportovní výzva. Kombinaci dřevina a kamenná se také právem říká mistrovská. Příště se podíváme, jak hrát či nehrát dřevinou devítku. Také bych rád udělal separé video na tréninkové zázemí, akademii a vůbec recenzi celého resortu.